měl jsem ideál, že seš holka, co se poučí. Tvář jak z mramoru, dál zpíváš ve sboru, jinam nežli do noc nečučíš. Tak já vás vítám v prvním dni nového roku. A jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. Takže přátelé, dráždění vinilu zašlo hned od rána. Kamarádi, máte kocovinu? To víte, to nesmíte chlastat. No, já kocovinu nemám. Co pojem, že někdo mi kocovinu pomožtu? To technicky nejde. Ale to na republiky vyspává. Já bych řekl, že nový rok, 1.1. je takový nejklidnější den. Půlka republiky má kocovinu, spíš, probouzí se jen po obědě, rozmrzelá, zleze do postele, aby jdeš do práce. Takže doufám, že ten rok nebude pro všechny republiky spací. Ale jak se říká, jak nový rok, tak po 3 roky, tady na venku je nádherně. Je tam na nový rok poměrně velký teplo, což mi jako zráží. A můžeme se podívat taky na zahradu. Já tam s eskortou, s Lordíkem, přátelé. Hele, ono je nějak 7:30 ráno. Teplo. Přátelé, dneska 14 stupňů. To je na nový rok docela takový málo kdy viditelný, ty vole. A poměrně hezky, hele. A krásný ticho. Jo, vy jste viděli záběr z ohňostroje, tak ten berwerk, ten se odehrával v téhle tý části politého, takže to je natáčen tady odsaď. A natáčel jsem to tady z toho okna. Takže to bylo takhle. My jsme taky spáli kolem 2:30. No a brzo jsme stávali, když jsem si dobnul chemoterapeutika a šel jsem se to zase podíval ven. Přátelé, takhle vypadne auto, když se setkáte s krosařema, jo, frajeři. Byla hrozná prča, protože jeli krosaři, vylítli zasa a vnáze mi to na auto, blbečkové. Takže vlastně byla zábava. Takže vidíte, hele, teplo, hele, docela netradiční nový rok, jo. Já jsem tady takový teplý nový rok zažil, přátelé, asi před 7 lety. To byl celý leden teplej. No a to jsem tady sázal, ještě jarní saláty a podobně. A dopadlo to komediálně, protože jsem to zasázal a v únoru přišla zima. Takže ono se člověk nesmí jako ustou na vavřínek, že to jako že by jako nepřišla ještě zima. A krásné sluníčko, hledajte se, to málo lidí vidí, tak to sluníčko, takhle nádherný, takhle krásný záběr. Bory by taky mohly vidět sluníčko, když mají kocovinu a spí. To víš, no. Já nechlastám, takže já jsem si to krásně prožil. Je hodně vody, hele, to nebo je to tak suchý. Vody je hodně, hele. Potuček bublá, romantika. Náhodou krásný nový rok. Nádherný. Jo. To víš, no. Takže jdeme dovnitř. A jsem došli poslouchat desky a odpočívat. Došli něco rozstříhat. A prostě na to. Já mám totiž první den takový ten youtuberský pracovní. Toho taky dneska čeká osud, asi přátelé. Jelikož už je tady 10. den, tak začal jak se trošku opadávat. Takže buď ho dneska sundáme, anebo nejdřív zítra, ale půjde dolů. Takže to nemá cenu, přátelé, když potom stronček opadává, tak opravdu pak to dělá větší bordel než užitek. A vlastně jsme malí. Já vím, že někdo má do 3 králů, já si myslím, že do 3 králů na ten smrk nevydrží. Protože začíná trošku opadávat, protože to jsem byl čerstvý, jo, aby jako byl pěkný. Takže asi budeme mít nový rok pracovní a podá se stromek k zemi. No jo, no, tak mi skončí spaní pod stromečkem, přátelé, zase se zpátky vrátím na svůj štacionální postel a stromek mi, přátelé, asi odejde. No jo, no, všechno mi dokončí, všechno začíná. Já vím, že to je škoda. Víte, jak měl plastový stromek, tak tady může klidně být do 3 králů příštího roku, no. Ten živej prostě svrk má nejpěčí život. Ale to znamená hezky, já jsem si vzpomněl na pohádku od Hanse Christiana Andersena, že na té půdě se vytahával ten stromeček na těma skříněma, židlema, jak je krásný, jak je jediný ušlechtilej a pak šel jako první do kamen. A ono to opravdu, jeho to bude čekat taky chudáka. No a to je všechno, přátelé, užijte si váš pokocovinový první den v roce 23. Užijte si ho, vstupte do něj s úsměvem, ne pozadku, jak jsem říkal, a
tak nějak si ten rok naplánujte trošku lepší. Hlavně se nám vyhnou nemoci, úmrtí a jakékoliv tragédie. No a já si jdu zase vohulit gramec, trošku to půjdu osolit a půjdu si užívat já ten svůj první novoroční den. Takže přátelé, mějte se moc krásně, já se s váma loučím, ahoj luky. Jednou za